Život motýla začíná malým vajíčkem, které samička nakládá na stonky nebo listy rostlin. Vajíčko je drobný, kulatý, oválný nebo hranatý útvar, který se u různých druhů liší barvou. Housenka po vylíhnutí má jen několik milimetrů. Dokáže vyrůst až 300x své délky. Pro představu, kdyby člověk rostl jako housenky, dosáhl by v dospělosti do poloviny Eiffelovy věže. Housenka má hlavní a jediný úkol, a to jíst. Musí se několikrát svléknout, aby mohla dál růst. Až přijde čas, najde si nějaké klidné místečko, naposledy se svlékne a vytvoří si ochrannou schránku – kuklu. Uvnitř kukly si motýl upravuje stavbu těla a pěstuje křídla. To může trvat několik dní až celý rok. Poté, co je přeměna hotová, kukla praskne a motýl se z ní vysouká ven. Křídla jsou po vykuklení zmačkaná a aby je narovnal, musí do nich pumpovat svou krev, které se u hmyzu říká hemolymfa. Jakmile roztáhne svá krásná křídla, musí si co nejrychleji najít partnera, spářit se a naklást vajíčka, aby mohl cyklus začít od začátku. Dospělý motýl žije většinou 2 až 4 týdny, tak nemá moc času na zbytek.